Jasně, že přátelský tón určitě, ale musí tam být ta struktura. Co vlastně očekávám? Proč toho chci zakomponovat? Proč si s tím chci zavolat? Tohle to, já tomu říkám zadání a ten cíl, jo. Nedělat to tak, že si jdu jenom tak povídat, prostě to byste mohli povídat ještě hodinu a neměli byste z toho žádný cíl. A bez struktury ani ťuk teda. Takže ring, ring. Dobrý den, u telefonu Michal Mitraš. Dobrý den, tady Lucie Radkovičová. Zdravím vás. Já vás taky. Michale, zeptám se, máte teď na mě tak 2 minutky? Jo, 2 minutky jsou super, to určitě mám. Jedna, která jestli váš zájem trvá a jestli bychom se mohli domluvit nějaký společně vyhovující termín. Já jsem určitě pro. Dobrá. Mně se určitě líbí to, že dáváš tomu klientovi možnost nějak s tím hýbat, že to není půlhodinový telefonát hnedka poprvé. Asi to hlavní je to, co mi z toho vychází, že to je dialog, že jo? Není to monolog, prostě tak jakoby pinkáme si ty prostory pro to vyjádření, tak to se mi na tom, tak tohle bych asi chtěla zdůraznit, že vlastně dát si pozor, aby to byl přesně dialog a ne monolog, ano, protože ten klient je dlouhodobý a už i ze stylu té komunikace, jako mi píše, tak je to spíš o tom, že prostě ta důvěra tam je jasná a teď si vlastně domlouváme ty konkrétní parametry. No. Dobrá, Michali, tak já moc děkuju za to, že jsme se mohli takhle potkat, že jsme to probrali. No a těším se, že nám to půjde a že budeme spolupracovat. Rozumím, já se velice těším a budu čekat na vaši informaci ohledně další schůzky. Tak jo, děkuju zatím, mějte se. Mějte se moc pěkně a ať se daří na sanou. Mně se líbila ta nenásilná forma, že tam nebyly striktně dané věci, dalo se hodně rozebírat to ohledně toho, kdy bude nějaká schůzka, kdy jsou moje možnosti, jaké jsou moje finanční pohledy na věc. Dále se mi líbilo to, že vlastně to bylo všechno takové jako přirozené, nebyly tam žádné, jak se říct, mantinely, abych já byl jako zahnán do kouta a buď to ber nebo neber, jo. A takové to, že jste s tím v pohodě, můžeme pokračovat, jo, to bylo velice příjemné. Já prostě na to věřím, protože prostě pokud fakt chceme mít fajn spolupráci, tak to opravdu musí vyhovovat oběma stranám, jo.